Jednoho pozdního večera se 18letá June vracela domů. Bolely jí nohy a tak si řekla, že pojede vlakem. Byl to poslední vlak, který jel směrem, kde bydlela, a tak byla ráda, že jej byt na poslední chvíli stihla. Sedla si do prvního kupé, které míjela. Když se usadila, teprve se porozhlédla po kupé. Naproti ní seděla trojička lidí, jinak bylo kupé prázdné. Dva muži po stranách, mezi nimi přímo naproti June seděla žena. Všichni tři byli tiší. Oba muži, když letmo zkoumala pohledem, ze zdvořilosti mlčky kývly na pozdrav. Jen žena se zdála zvláštní, seděla nehnutě a celou tu dobu to vypadalo, že na June upřeně zírá. Byl to jen dohad, protože žena měla na hlavě kapuci, která jí padala do čela a skrývala oči. June to připadalo trošku obtěžující, ale snažila se ženy nevšímat. Asi 20 minut takto mlčky jeli. Na další stanici, kde do jejich vagónu nastoupil, nebo spíše vpadl, také na poslední chvíli, asi 30letý muž. Udýchaný téměř běhl do jejich kupé, jen unaveně mával na pozdrav a usedl kousek vedle June. Když se vydýchal a pořádně usadil, vytáhl telefon a něco na něm psal. Po chvíli si i on všiml, že žena jakoby upřeně civila na June před ní. Pozoroval jí po očku od telefonu asi 10 minut. Poté se naklonil k June a zašeptal jí do ucha. Na nic se neptejte a na další zastávce vystupte se mnou z vlaku. Je to důležité, prosím, musíte mi věřit. Po těchto slovech se odtáhl a začal se balit k odchodu. June byla zmatená, trojice sice působila zvláštně, ale nijak nebezpečně nevypadaly. Asi po dalších 2 minutách začal vlak pomalu brzdit, blížíce se k další stanici. Muž se zvedl, pohlédl June do očí a nepatrně pokývl hlavou ven z kupé. Poté spěšně odešel. Viděla, jak stojí na nástupišti a dívá se na ní skoro prosebně. Průvodčí zapískal na odjezd vlaku a v June se zlomil strach. Popadla své věci a vyběhla z kupé, pak i z vlaku na nástupiště. I hned za ní se zavřely dveře a ona sledovala, jak její ten den poslední vlak odjíždí do dálky. Nechápavě, vystrašeně a zmateně se podívala na muže a ten poprvé na tváři vyjevil zděšení, hrůzu. Podíval se June do očí a vyděšeně řekl: musíme i hned zavolat policii. Já jsem totiž lékař a ta žena, kterou ti dva přidržovali a podpírali ji, ta žena byla mrtvá.